úroveň číslo jedna. Tornádo. A hned vám ho předvedu. Spustím si švihadlo na zem. A roztočím. Já už to radši položím. Já už to položím. Takže. Já to chci zkusit. Vyzkoušej opatrně, prosím tě. To ale není vůbec špatný. Dobře. Ne. Tak, ale já bych ti poradil jednu věc. Koukej. Takhle se dostaneš co nejdál od toho špihadla a uděláš kruhy. Jo, takové velké, takový velký kruh, že? To zvedneš nahoru a máš to. Vany, můžeš vyzkoušet? Tak, krásně. A hodně tak, dobrý. Počkej, tak to musím taky. Tak pojďme. Takže nakloním se, natáhnu ruku a velké kolečko. Hodně dobrý. Jo. A zvednu nahoru. Jednička splněná, oba dva. Výborný, výborný. Jestli tohle bylo pro vás lehký, tak mám dvojku. Druhá ruka. Vanesko, teď já to nebudu ukazovat, Vanesko, zkus. Druhá ruka. Dlouhý kroužky, natáhni se zatím. Krásně. Výborně, když ti to bude bouchat do těch nohou, tak se dostaneš ještě dál. Splněno. Podíváme se na heje. Vytáhni se zatím co nejdál. A jedeme kruhy. Dobrý. Moc dobrý, moc dobrý. Paráda. Splněno. Máme tady poslední level, číslo 3. Je to docela těžké, ale já myslím, že Vany bys to mohla zvládnout. Hej, ty si na chvilku sedni, trpělivost, koukej, přehrávej si to v hlavě. Vanesko, roztočíš a takhle obejdeš prostě celé kolo až tady. Tak pojď. Hej, ty studuj. Výborně! Jo, bylo to, dobře! Až tady. Dobře, pojď, pozdrav! Pum!